Protesty, nepokoje, revolta. Leták s motem festivalu Jeden svět vyvěsil pan Věchet na výloze zlatinství, které má od města pronajaté. Hned na to se tu objevil úředník radnice a nařídil plakáty strhnout. Z důvodu, že se plakát na dokumentární film o lidských právech nestotožňuje se sortimentem, který se nabízí v obchodě. A jestliže ho do určité doby nesundáme, takže dostaneme výpověď z prostor. Přestože pan Věchet poslechl, ještě ten samý den přišla i úřední obsílka. Na závažnost prohřešku jsme se chtěli zeptat i na Trutnovské radnici. Místo starosta Hendrich se dva dny zapíral a tisková mluvčí nakonec vystoupila jen s prohlášením. Chtít po městu, aby v případě neoprávněného užívání majetku města přimouřilo oči prakticky navádění ke korupčnímu jednání. Nejde o žádnou komerční aktivitu, je to podpora lidských práv ve světě i v České republice, takže bych čekala určitou vstřícnost. Rozhodně si nemyslím, že někomu šlo principiálně o dodržování městské vyhlášky. Dál se nebudeme vyjadřovat. Historicky první trutnovský ročník festivalu Jeden svět přilákal do městského kina přes 800 diváků. Sama radnice nakonec přiznala, že jí vyvěšením plakátů žádná újma nevznikla. Snad kromě nákladů na čas a práci úředníků, kteří museli případ řešit. Václav Svoboda, Česká televize, Trutnov.